Dobre, pojď, Karčo. Super. Karčo, a teď si dej ruky za hlavu, takhle. Jo? Čemu to bude? No, jak pojedeš, ne? To je, až pojedeš přes ty skoky. A čemu to bude? Ježišimarja, zkus to. Dej si ruky za hlavu, místo taky budeš mít tak. Tak to spadne. Nespadneš. Ten Italián neskakal tak. Tak to je, umí ruky dostáhnout každý. Je? Karčo, už jsi zžila. Pohár na rody, no. Až tu máš svoje teritorium. Ruky za hlavu. Dobře.